Takže čau lidi, já jsem Medfly. A já jsem Pomelovec. A my jsme z kanálu Chillers.cz. Dneska jsme na serveru Survival Games a zahrajeme si klasický Survival Games. Pokud se divíte, proč hrajeme jenom z klasický Survival Games, tak One Shot, ten jsme původně chtěli hrát, tak nejde. Annihilation, který bychom taky mohli hrát, tak na to je hodně málo lidí, protože na lobičku je fakt málo lidí. A Hide and Seek se nám moc nechtělo, takže hrajeme klasický Survival Games. A jistě to jsou takový rychlý bitvy, takže svoj to bude arenu svěží. Pět. Dobře. Arena 5. Jseš tam? Čekat. Ježíš, on tady ten bagrista, tyjo, ten nás předchozí hru strašně zabíjel. Jo, jo, no, jsem tady, čekej. Where are you? A jo, ty jsi tamhle, ty jsi vedle bagristy. Jo, jo, jo. Nice, musím ho zabít. Jo, tak ty vykolíš bagristu, já se postarám o ty ode mě napravo. Jo. Bude to hotový za 3, 2, 1. Game started, super. Ježíš, nemám ani meč. Mám meč a brnko. Skáču dolů, bohužel musím. Jo, jo, jo. Já tady a je tady železný meč. Mám full brnko. Jdu kempit do vody. Počkej, tady bude mega bitka. Kámo, oh shit, jsem dole. Mám. Ne, není, yes, já. Pojď. Oh shit, škoda, po mně, ale měl jsem mrtě věci. To víš. Jo, já mám teďka železný meče a kempím. Jo, já bych mohl mít full dia, měl jsem i enderpearl, a než se mi stačilo použít, tak prostě dead, jo. Tak s full hápkem, víš co? Like boss. Kočko, tady strašně kempí, on prostě stojí na místě a kouká. Přitom, kdyby skočil, tak mě možná zabije. Víš co, asi se bojí. Ježíš, bagrista zase... Bagrista útočí se svým ne, bagrem. To ne, bagrista na mě neútočí, ale má zase full iron, že jo, tak... Předchozí hru full dia, teďka full iron. To taky bude. No a zabil. Už jsme jenom 4. A já kempím ve vodě a nechám, aby se pobili a pak jenom vyklím toho diamantáka snad. Vidíte, jo, to je standardní taktika na téhle aréně. Jo, tady nějaký diamanták, tak já ho jdu vykilit. Okej, okay, já se tady pokusím. Hej, lag, strašný lag. On kouká do země a hituje mě. Jsem mrtvej. On normálně koukal do země a hitoval. Jo, když tak jsem nahoře na zeleném bloku. Jo. I tak půjdeme asi další arénu, ne? Jo, počkej, oranžový blok. Nice. Tady ten asi nejde, viď, ten. No, jde blbě hodně. Tak to si to tady ještě screenu naposledy. Oh yeah! Hele, ale pojď se připravit k aréně 5, jako to bude masak. Ej, kámo, ne, jsem dál. Na tom novým modrým. Ale dělej, už bude arena 5. Ok, teď čeká nehorázně moc lidí. Já jdu killit. Asi jsem tě killnul, sorry man. Tak jo, bude. A už jsou jenom 2 dokonce. Už pomalu klikám, dá se říct. Jo, já jsem je všechny vykylil, takže jsem tady jenom já. Už klikám. Oh, jo, kolik lidí tady jenom mají skáče parkour, to je nehorázný. Tak co mají dělat, když čekají, že jo? 15 lidí. No. Umím. Bude 2. Mm-hmm. Teda 5. 5, pojď. 5, jo jsem, jo, počkej, oh, jo jsem tam, super. Jo, už se to takhle rychle naplnilo. Tak hodně lidí čekal. Hej, bagrista, zase bagrista nalevo. Yes, mám enderpearly. Fuck. Nejsi blízko mě? Nejsem. A nějaký týpek jsem... Skáče tak jako... Tak je to enderpearlou nahoru. Jsem tam. Si tady skáču. Skáču si jako... Oh, damn! Diamond! Shit. Oh no! Budu se snažit utíct. Oh shit, nějaký mečař. On má iron meč, what the fuck? I don't hate you, go! Je po mně. Zabil jsem někoho. Nikdo mě killnul a ani nevím, asi... Bagrista, dobro... já ho schodím. Sestřel ho. Čau, patře. Papa. Budeme jej killovat ze zhora, z bloku. To má design, styl. Ty bogo těch lidí, to je zase klizení. Vzít smeták na ně. Vyhnat. OK, Milan. Takže. Uvidíme. Třeba pak
časem půjdeme hrát něco jiného, než klasický survival, třeba dáme jednu hru Hide and Seek, nebo pokud se uvolní Annihilation, ale to by, to pochybu, to by trvalo asi nějakou tu delší dobu. Ujíme. Jo, vidím tě. Nic proti, seš to celá blbě slyšet. Tohle jumpnu prostě, oh man, to je vždycky troška. Zase jsem tě killnul, nechtěj, jsi skočil směrem ke mně. No. Nope. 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 Jaká arena? No, arena 5 budeme, ale jedna a má tam... Hej, Batista vyhrál, jo. Arena 2 bude brzy. Pětka. Ne, 5 is full. Ty tam nejseš? Ne. Jo, já jen 4 diamond chest plate v pohodě. Dobrý, tak já si zahraju jinou mapu. Trojka je mimo provoz. Tady máme ještě. Všude je ještě hodně lidí, to je škoda. No tak já pak půjdu na dvojku, že jo? Tam jsou dva lidi. Hero Brain a Houska 60. Luxusnik. Kdo jsi? Já? Nejsem ještě nikde. Super. Čekám na dvojku, že jo? Já taky. Tipně je to, že tě nevidím. Oh man. Já jsem tam teďka normálně 4 diamond chest plate v jedné čestce. Tak to sněl štěstí. A já, to mě vypadly ještě boty, ale já si nesmíš do mě, že jo? Já se nestíhám ani oblíknout. A za to dva, tak... Nic to, za zabití je tady 5 coinů, tak se taky hodí. Hej, pod 6. Kouka. Stíháš? Nevím. Běžím k ní. Ne, oh my god. Full. Mám diamond helmu. A 4 ironový meče, což znamenalo, že bych ti mohl dát. No nevadí, v pohodě. OK, tak já se teď naběhnu k někomu. Hele, full diamond jack, v pohodě, tak na něj jenom skočím ze zhora. Tady pojumpujem. Hej, tady nějaký buglej gold jack. Goter, umří. Nice. Ty jo, měl úplně na nic věci, k čemu mi jsou. Já mám taky nikdy takový věci, které jsou úplně k ničemu. Karel Goter tam hrál proti mě. To je funny. Yes, ale mám aspoň všechny gold věci. No jo, to je funny, dvojka, jsou tam dva a jsou tam asi, já nevím jak dlouho ty dva. A na 5 jich bylo asi 6 a teď už jsou tak jen dva. Aspoň, že mám 3 enderperly, to je hlavní. Se hodí. OMG, já spát, ne. Dobrý, diamanták, nevšímám si ho. Na koho sázíš, arena 5 nebo arena 2, která bude dřív? Arena 5 spíš. Taky si myslím. No i když na té dvojce jsou delší dobu. Jo, tady čeká lidi, já jenom prostě boukám a to úplně ty lidi úplně neodbývají vůbec. To tam taky bylo úplně natlačený a úplně si jenom sekal, asi půl minuty jsi mohl sekat a... Jo, hej, arena 5 bude. Dobře. Waiting for a battle. Jo, kolik jsme dali her společně? 2, ne? No, 2. Taky bychom vám mohli říct, co budeme třeba natáčet, jakoby. Určitě budeme natáčet normálně takhle Minecraft, z tadyto survival games. To bude taky hodně dílů, snad. Potom bych asi já... Arena 5! Dobře, jsem tam.
Zase fuel? What the fuck? Jenom na to kliknu a už je full? To je funny. No nic, počkáme zase na dvojku. Na pana Housku a Hero Braina. Tak já se nechám aspoň zabít. Tam vždycky dostanu a... To je jedno. No, každopádně já bych chtěl mít sérii z Euro Truck Simulator 2. Takže to by taky byly díly. Potom bychom mohli natáčet, nevím z čeho, Pomtřilovec by mohl natáčet z toho, asi z Counter-Strikeu, že jo? Mhm. Já tady jdu s Lukem do někoho, hej, a já ho zabil. Nice. S Lukem do někoho jsem šel. A on měl asi dvě hapka a umřel. Super. Víš co, abych teďka šel na jakoukoliv arénu prostě. Která teďka bude, tak tam jdem. Tykám nějaký lak. Tyjo, co jim tam tak dlouho trvá na té aréně dvě, tyjo? Buď to jsou to je oba, jedno. Oba prostě... jsou asi sraby a kempěj, anebo si tam jenom tak skáčou a mají tým, že jo? No prostě, já bych teďka šel do jakýkoliv arény. Mě to odpojilo. Lol. Aréna jedna, tam jsou taky dva lidi. Mě to nějak odpojilo. Jo, dobrý. Arena 6 and... Arena to... 6 čeká na hráče. Mě to teďka úplně odpojilo tak, že ze serveru. Je plná, fuel, started, stejně já tebe počkám, že jo? Jo, jo. Jo, už tam je 1400 lidí tady normálně. My když jsme se joinovali, tak tady bylo 400 lidí, teďka už tady je 1400, tyjo. To je celkem rychle, možná by se i dalo nějaký to annihilation. To jo, tady... Oh, pětka, jsem tam. Já bohužel ne, teď říkám, mě spad server. Já vím. Tak to zkus hrát ty, já zatím počkám na lobby. Teď jo, ty už taky hrál hodně her sám. Jo jo, tak on se to blbě joinuje, že už tam. Dobře, ještě dva hráči. Za 5 vteřin. 4, 3, 2, 1. Ty bogo, to jsou věci. 5 šípů a kalhoty, to chceš. Tak utíkej. Ne, dostal jsem i Iron Helmu. Tak utíkej hlavně už. Ne, já tady jsem u týpka, já ho schodím. I když má meč, to je mi jedno. Z těho killnu. Neriskuj zbytečně, tam je tolik čestek, že prostě tam si nabereš... Oh, damn! Diamond, ale uskočil jsem. Vidíš, kde bys utek? Shit, jsem dole. Oh, shit! Nějaký Johnson. Shit. Jsem já dead. Já to říkal. Je jedno. Získáváš 5 coinsů za zabití. Oh, yes. Něco. Šestka, dva hráči. Bagrista. Jsi mrtvej. Jsem? Ale zabil jsem nikoho. Ale na 6 nebo 5 jdeme? 6, tam jsou dva lidi. Ne, už jo, jeden, ale to... na 6 jsem tam. Ježíš, lak. Stihl jsem tam joinout. 4, 3. Ani nekoukám, kde seš. Mám dvě enderperly, nice a full brdo. Kde seš? Počkej. Oh shit, pojď. Vyčoruj. Já jsem dole. Jo. Nemám. Prostě budu mrtvej hnedka. Yes, jsem nahoře a mám hodně dobrý věci. Nice. Tak pro většinou vytvíme na prd. Každý do mě jde. Mám cake, mám hodně cake. Oh shit, nějaký týpek, shit. Ne, já killnu. Ale musíš si dávat... Ale dobrý, já mám hapku, killnu se mnou. Takže tam také píš. Poslední jednou, že jo, si říkám. Ty mě to už nebaví. Tak jsem prostě kempil, že jo, tam byli dva dole. A oni se týmovali, nějak získali enderperu a zabili mě, že jo. A tak odjedu z té arény. A oni tam byli ještě další 10 minut a týmovali se prostě pořád. Tady to se je mohej týpek má enderperlu. Nice. Hehe, si nechám do zálohy. Teď mi řekni, k čemu můžu využít ten cake. Cake? No. Položíš ho na zem. To nejde. Nejde? Nejde. Já, že jo. Tak melouny jdou, melouny bloky.
že jednou místo Enderpearl jsem se tak dostal nahoru. A jedu na pětku. Na Survival Games 5, myslím. Okay. Ne, už jsem začala, to už je plný tak rychle. Škoda. Shit, spadnul jsem dolů, mám strašně málo věcí. Nebo jako, shit, on je kill de lukem, nine, škoda. Jsem se potřeba na zvěra. Nope. Ty skočil z dolů, proč? Nevím, protože já jsem chtěl skočit jako na tu věž pode mnou, protože tam byl týpek, aby ho zabil. Protože on měl úplně nic, jenom helmu koženou. Půjdeme na... šestku, to tak vypadá. Dobře. Čekám u šestky. Tohle bude asi jedna z posledních her, ne už? Možná, asi jo. A teď zase 40 minutový. Takže jsme zpět. Omlouvám se, původně nám spadnul Minecraft Crash Report asi serverem, ale to je jedno. Skončili jsme Survival Games, takže teďka hrajeme Hide and Seek, jsme na aréně 3 a je nás celkem hodně, takže to mohlo být zajímavý. 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Co seš? Čekej, jsem listí, listí. Já jsem dřevo. Hej, ty se máš, já jsem dřevo, to je k prdupe. Zas tak není, já utíkám. Čekaj, kde jsem? Já jsem někam skrejt normálně. Kámo, vidím Hydra. Já jsem běžel okolo něj a nevím kam se schovat. Neviděl jsi Seekera? Protože Hydra vidí každý. Seekera, dobře, funny. Barney je Seeker. Víš, to je nejlepší? Tady nějaký uhlí se snaží zakempit nad pecí. Tak to se asi nenechá jen tak poznat jako uhlí nad pecí, to je jako fakt úžasný. Na mě tady skáčí nějaký listí, já jsem u takový postele, baráku. Já to nejsem. Tady je nějaký dřevo vedle mě. Já jsem u postele, u takový červený postele. A jsem tam mezi dřevama, já jsem surový dřevo normálně. To píše, že tady nemůžu být? That's not a valid place to be of soul. No nemůžeš, nemůžeš být tam, kde je třeba tráva. To je na hovno. Tak pojď do baráku. Tam třeba tam jsou taky listí jako. Vydrž, to oběhnu. Hajdr do prčic. Tak to rychle oběhnu někam úplně do... Ale ty Seekři jsou celkem lamy zatím, jako 4 lidi, to je jako málo. Jiný by bylo třeba 8. A on jich teďka začne přibývat a to prostě za minutu bude Hydru normálně třeba 10, že jo. I když to, tomu nevěřím tomu tolik zase. Jo, dobrý. Už jsem blok. Jsem docela dobře zakempenej. Zakempíš, já kempím u takový červený postele. No tak to já jsem venku u takovýho lesnatýho plotu, nebo ne, doslova lesnatýho, z listí plotu. Takový jo. Strom. Hele, vidím Seekera, jo? Dobrý, máme meč v ruce. Ten mě neprozradí, ne, mít meč. Ne, dobrý. Dobrý. Ti neprozradí. Ale oni furt běhají okolo mě, že jo? To je funny. Hej, nějaký blok uhlí, doufám, že mě nezabijou. To je, běhá dozadu, dost blízko okolo mě. 8 Seekrů, ty, to už je celkem dost, jakože. Jako doufáme, že to tak nějak dáme, že jo? Jako 8 Seekrů. Já jsem v baráku, teďka ten mrbáří je ode mě asi 3 bloky, jako. Mm-hmm. A nevidí prostě. Oh shit. Oh shit, nějaký týpek tady machruje a začal, ne, dobrý. Představ si, kolik Seekrů je teďka v baráku, strašně. To jo, ale tady taky celkem běhají a mě štve, že oni prostě mlátějí úplně do všeho. Uhlí, blok uhlí tady zabije. Mě si asi nevšimnou. Ty ale my jsme v top 11 normálně, to není zase tak špatný jako. Není. Čekej. 11, oh shit. Oh. Já bych chtěl být v top dvojce. Oh shit. Tady je snad asi 10 Seekrů, nebo 10 ne, ale 5 Seekrů, z toho dva okolo mě těsně proběhají už. Teďka Seekr stál skoro na mě. Nějakej... Tady jeden mlátil vedle bloku... Nějakej KG teďka skoro mlátil do mě, nějakej KG 7-0 nějak tak. Mm-hmm. A nějakej balu teďka je u mě. Oh shit, ne, prosím ne, dobrý, prosím ne, oni tady jdou totiž po... Ne, omg, mě zabíjej, ne, chcípni, ne, jsem mrtvej.
to prčic, kámo, tohle bylo těsný. Jsi taky mrtvej? Ne, ale zabili vedle mě tu poličku s knížkama. Poličku s knížkama zabili a málem mě zabil. On mlátil okolo sebe, ale naštěstí byl daleko ode mě, aby mě... Já tě jdu zabít. Nezabiješ, nesmíš. Zabije mě nikdo jiný. Pomp Chillovec hasn't spawned a seeker. Jo. Dobrý. Mohl tady nějaký bookshelf, tak ho zabij. No, konečně. Hele, už jsi mezi v top 2. Oh shit, já to chci vyhrát. Tyjo, zabijte toho druhýho. Nevidíš mě, jenom když tak říkej, jestli mě třeba viděl, nebo? Ne, neviděl. Ani jednou jsem tvůj nick neviděl. Jo, hele, musím končit. Tak to dohraj, že jo? Nemůžu už. Jo. Nemůžu. OK, já se s vámi loučím. Medfly to ještě dohraje, ale já už nemůžu. Takže se mějte a čus. Čau, Medfly. Čau. Dobrý, takže jsem tu já a vypadá to dost zajímavě. Shit. Oh shit. Ne. Jsou dost blízko. Střílej do všeho. Oh shit. Nice. Vedle. Oh shit, to bylo hodně těsný. To bylo těsný jak trenky. No do prčic. To není moc fajné. Nevím, jestli mám začít utíkat, to je asi kravina, ale ne, už to tak vypadá. Ne. Táhněte pryč, já o vás nestojím. Táhněte pryč. 75 vteřin, kámo. Ne, nestřílej tím lukem. Buď radši pryč. Jdi radši dál, kamaráde. Jo? 60 vteřin, poslední minuta. Jsme furt dva. A oni už okolo mě prošli tak miliardakrát a ani jednou mě nic neudělali. To není normální. Ne, opovaž se tady jít a bouchat do těch, tady těch keřů. Fajn, dobrý. Zase, odstup, drž, fajn. 42, 1, 40 vteřin. Oh, damn. To je docela dobrý. Teď jenom to vydržet. Mám nevýhodu, že jsem celkem na blbým místě. Já mám takovou chuť do nich bouchnout. Tyjo. To je zajímavý. Kubik 12. Oh shit. Nějaký magor tady zase se ohání mečem. Prosím. Doufám, že nejseš vůl a nebudeš mě hitovat. Oh, to vyhrajem. 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Rozeběhnem se, aby jsme to měli jistý. Yes, nice. 50 coinů za výhru. Výborně. No a teda, když jsme tuhle hru dohráli, tak to ukončíme. Takže, dávejte lajky, odběry, doufám, že se vám tento díl líbil. Když tak, nás můžete podpořit, pište do komentářů. A těším se k dalšímu dílu, buď to se mnou, anebo zase s Pomelem. Čau!